Dobrý večer. Dovolte mi, abych vás přivítala na prvním z našich celkem tří absolventských koncertů. Letos se nám totiž těch absolventů opravdu urodilo. Máme jich celkem 93. To je celková částka, co se týká kompletně všech našich oborů. To znamená, muzikantů máme celkem 38, dnes jich uslyšíte 11. Další jedenáctku můžete slyšet hned za týden na zámku Valdštejnu a další parta bude hrát následující středu 29. K našim 11 muzikantům se přidá jeden ze tří absolventů dramatického oboru. Tanečníci, těch je celkem 32, ty mají své taneční show v několika dnech. Někteří jste jistě viděli jejich skvělé představení na velké scéně. A co jsem chtěla říct? To je jedno. No prostě je jich hodně a proto věřím, že všechny ty koncerty budou krásné. Jenom, a už vím, co jsem chtěla říct, zapomněla jsem na výtvarníky, kteří sem právě teď přijdou jako první. Výstavu výtvarného oboru můžete vidět vlastně v prvním patře, tu absolventskou výstavu, a jinak kompletní vlastně všechny tabla našich absolventů jsou instalovány v centru města, vedle městského úřadu, tam v těch dílohách, co dřív byly nějaké té prodejny, dřív tam byly tapety a teď jsou tam snad, teď tam vlastně není nic, teď jsou tam naši absolventi, takže se tam krásně vyjímají, takže se můžete samozřejmě podívat na tabla. Takže já bych teď poprosila všech našich 20 absolventů výtvarného oboru, i když asi možná nedorazí všichni, ale jsou to tito žáci. Stella Berlová ze třídy kolegy Jana Nebeského, dále Šimon Blovský, Ondra Korejs, Míša Meissnerová, takže Stelčo, gratuluju, předávám pamětní. Na památku muži, na usušení do vázy. Ondro, gratuluju. Počkejte tady, že si uděláte fotku. Zůstaňte nám tady všichni ještě absolventi. Šimon Blovský, máme ho tady. Šimon není. Míša Meissnerová. Je tu Míša Meissnerová? Není. Lucka Poláčková. Zuzka Volmutová. Gratuluju. Takže to jsou absolventi ze třídy kolegy Jana Nebeského a teď tady máme absolventy ze třídy kolegyně Alice Kyšové. Soukopové Kyšové, taky dlouhý jméno. Sabina Bouše. Barbora Hajné. Kačka Jasanská. Míša Kačerovská. Kateřina Koupková. Kristýna Matoušová. Natálie Blochová. Natálka není. Tereska Svobodová. Tereska Svobodová, taky
asi není Terka. Nestíhá. Ta možná ještě tancuje, Terka. Ano, to tak má hodně. Natálie Štůlová. Tak, dobře, a pak tady máme ještě absolventy už druhého cyklu, to znamená středoškoláky, ti, kteří vlastně odabsolvovali, máte na 7 let a další 4 roky k tomu. Takže Lada Šmitová ze třídy pana učitele Jana Nebeského, jestli tady máme, nebo taky tancuje na velší scéně. A Kateřina Šudomová. Ještě jednou velká gratulace vám všem, že jste vlastně dochodili celý ten cyklus a doufám, že vy, co jste teď absolvovali ten první, takže většina z vás, pokud nejdete někam daleko na střední školy, takže budete pokračovat i v tom následujícím čtyřletém. Každopádně věřím, že vás vlastně umění a vlastně láska a zájem tady k téhleté bohulibé činnosti bude provázet a bude vám dál obohacovat život. Takže vám přeju moc úspěchů ve vašem dalším studium, ať už bude jakékoliv. Takže moc děkujeme a nyní... budeme pokračovat v našem koncertu podle programu. Já jenom bych chtěl ještě pozvat, že výstava slovenská je podemnička nainstalovaná v tom zase, jak to říkala paní Andelová. A bude tam určitě ještě po prázdninách, prostě během září, zimní na jedení, takže ji můžete navštívit. Tak a já už dále nebudu mluvit, protože programy, snad programů je dost, takže pojedeme tak, jak je to vytištěno. První zahájí klavír Steffi Bach.
pardon, protože růže se vyskytly na druhé straně. Takže Stefy, pojď ještě si. Takhle dostaneš jednu krásnou. Robert Fuldžum, Sněhové vločky a poezie. Jednou večer v sídlu sněžilo a já šel na Pioneer Square na večeři. Ve výloze obchodu s japonským uměním byl na obraze jeden osamocený deskotisk, jen nepatrně osvětlený. Kdybyste tam byli se mnou, řekl bych, pojďte se na něco podívat. Na tom obrázku je zasněžená vesnička v japonských horách. Po tmavomodré noci jsou obrysy domků sotva vidět. Všimli jste si? Jediné světelko svítí v prvním patře jednoho domku. Světle zlatavá, jantarová záře vycházející z petrolejky. Zlehka se snáší sníh. Japonský malíř, jehož jméno, dobu a místo neznám, měl z oka své paměti tento výjev a proměnil ho v umění. Proč v té vesnici pořád ještě svítilo jen to jediné světlo? Kdo byl v té místnosti? Možná jsem to byl já? Proč by ne? A umění se stalo světem, do něhož jsem mohl vstoupit. Představoval jsem si, že jsem u toho světla byl opravdu já. Schoulený u malého kovového ohniště, sám v hebkém tichu zabalený do staré deky. S knížkou básní, zamyšlený, nadmíru spokojený. Říkám si, kdo to asi namaloval a jak se sem ten obrázek vlastně dostal. Někdo ho koupil a pak zase prodal, předal ho dál a nakonec obrázek skončil v této výloze. Takže já mohl za tohoto zimního večera vstoupit do té místnosti a zdržet se na noc. Jsem tomu malíři vděčný.
Otočil jsem se do skutečného sněhu, který stále padal. Šel jsem k autu a na černé kožené rukavice jsem vždycky chytil několik vlček najednou a díval se, jak tají a mizí. Krása, kterou s papírem a nůžkami neumím zopakovat ani koupit. Já si obrazy nekupuji, nevím, kam se pak ta grafika poděla, ale teď patří mně. Je to báseň, zavěšená v sejfu, jímž je moje paměť. Občas se tam vydávám a zůstávám na noc. Pozoruji vločky snášející se za oknem. Jednu neuvěřitelně jedinečnou vločku za druhou. Daniela Fischerová, jak se dostat na cestu. Byl jednou jeden klášter a v něm starý mistr uváděl své žáky na duchovní cestu. Jeho žáci byli mniši. Celé dny četli svatá písma, modlili se a meditovali. Až jednoho dne přišel do kláštera muž. Poslyš, mistře, já nejsem žádný mudrc, já jsem obchodník. Já se nemůžu dát zavřít do kláštera. Co pak na to obchodník má čas? Neumím číst ani meditovat, mě to nikdo nenaučil. Ale přesto bych chtěl vstoupit na to vaši, jak říkáte, cestu. Řekni, je tu vůbec šance pro lidi, jako jsem já? Mistr se hluboce zamyslel. No, jistá možnost by to byla, ale velmi riskantní. Když se to povede, ještě dnes budeš na duchovní cestě. Když se to nepovede, přijdeš o hlavu. V obchodníkovi hrklo, neměl nejmenší chuť ztratit hlavu, ale přitom moc dobře věděl, že takovou šanci už víckrát nedostane. Sebral všechnu odvahu a přikývl. Mistr dal přinést čachový stolek, přivolal mladičkého mnicha a do ruky vzal těžký meč. Vy dva, řekl, si teď zahrajete šachy. Kdo prohraje, tomu na místě useknu hlavu. A vítěz bude na duchovní cestě. Nuže, začněte. Obchodník se rychle spotil hrůzou, protože po prvních tazích poznal, že mladý mnich je velmi silný hráč. Tah po tahu byla hra těžší a on se musel soustředit až do krajnosti, aby v té strašlivé partii obstál. Oba bojovali mlčky. Pohasl den, přešel večer a kolem se snesla temná noc. Už bylo k půlnoci, když obchodník náhle viděl, že příštím tahem dám mníškovi mat. S obrovskou úlevou šáhl po figurce a v tom poprvé za celou tu dobu pronikla clonou jeho hrůzy překvapivá myšlenka. Ale jak k tomu ten chlapec vlastně přijde? Proč má zemřít jen proto, že já se chci dostat na jakousi cestu? V poslední vteřině ruku stáhl a udělal jiný, úmyslně slabý tah. V tu chvíli mistr odložil meč. Dost, to už stačí, dost! Jsi na duchovní cestě. Našel jsi v sobě vše, co na ní potřebuješ. Našel jsi odvahu riskovat život a bez té se na žádnou cestu nedostaneš. Našel jsi schopnost soustředit se, jak když jde o život. A bez té se na žádné cestě neudržíš. A konečně jsi v sobě našel soucit, který ti byl víc než vlastní život. A bez soucitu každá cesta zbloudí a mine se svým cílem. Jsi na cestě, tak jdi.
Thank you.
jde toliko, že je tma, ale nevidím. Vím, že je tu všude tma, já ji nevidím. Vidím jenom to, že nevidím nic, když připustím, že vidím, měl bych vidět víc. Svou hlavu tru, dvě ruce, nohy nevidím. Tak, kam se poděl můj doposud dokonalý zrak? Na všem leží neproniknutelný modrý mrak, tmavomodrý mrak. Sám nevím ani kudy jít, mám a kam. A to, že na hlavě tmavomodrý klobouk má, to je právě klam. Nemám hlad, tak co mi naplat, že mi chutná, co naplat, že ač nemám hlad, duše smutná. Pět, neděl, sedm hodin, tři měsíce a šest let, melancholicky jsem pozoroval svět, tmavomodrý svět, tmavomodrý svět, tmavomodrý svět. Ještě gratulace, protože Aleši, ty jsi vlastně měl absolvovat Alexi. Ty jsi měl absolvovat až příští školní rok, jenomže kdo to mohl vědět, že se letos dostaneš na konzervatoř Jaroslava Ježka, takže si tomu trošku utek, tak proto tě nemáme ani na tablu, ale zase tohle je důležitější, takže moc ti všichni přejeme, ať se ti daří a ať tě pak uslyšíme brzo zpívat v televizi, na pódiích, všude, ať tě to baví muzika. Díky.
Thank you.
přátelů, Teresko, ty dostaneš dvě růže a dva pamětní listy, protože kromě toho, že jsi dneska tancovala, tak tady střídáš ty scény a nestihla si za výtvarku. Takže Terka dneska za tanec, za výtvarný i hudební obor. Tři obory mám tam šikovný děti tady.
Thank you.
Skvělý uzavření dnešního prvního absolventáku Matěj pamětní děkuji. List. Ži, jeden absolvent. Martine, děkuji. Taky. Takže ještě jednou díky vám, děkuji za návštěvu a samozřejmě přeju našim všem absolventům, aby je hudba provázela v celém životě. Myslím, že si všichni nesou báječný vklad do života. Někteří, jak je vidno, tak se nám vyprofilovali do profesionálních hráčů,
a je jasné, že v tom budou pokračovat a že už jsou na pódiu zvyklí, což je skvělý. A samozřejmě, že poděkování patří i vám, rodičům, že jste vlastně svoje děti odmála podporovali a že to dotáhli až takhle a možná ještě dál. Takže děkuji za podporu, za vaši návštěvu a těším se na shledanou na dalším koncertě, třeba ten příští týden, který se koná ve stejnou dobu, v středa od 18 hodin na Valštejnském zámku. Přeji vám krásný zbytek dne a mějte se prýma. Na shledanou.